Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Většina českých soudů nezveřejňuje svá pravomocná rozhodnutí. Na internetu jsou už dlouho dostupná rozhodnutí Ústavního soudu a Nejvyššího správního soudu. Povinnost zveřejňovat alespoň významná soudní rozhodnutí, ale existuje i pro vrchní, okresní a krajské soudy, a to už od roku 2003. A v roce 2011 k tomu Ministerstvo spravedlnosti zřídilo centrální online databázi, která ovšem zeje prázdnotou. K tomuto tématu jsem si do dnešní dobré zprávy pozval dva hosty. Tím prvním je advokát a programový ředitel konsorcia Frank Bold, Pavel Franc. Pavle, dobré ráno. Dobré ráno. Na úvod, k čemu to bude? Je zveřejňování rozsudků důležité pro občany, pro advokáty nebo pro soudce samotné? K čemu to bude? Je to důležité úplně pro všechny. A ten důvod je jednoduchý. Soudy rozhodují a bohužel dneska si to připustme, oni, ti soudci, rozhodují o podobných věcech, ale navzájem ani neví, jak rozhodují ti soudci, kteří sedí klidně na chodbě hned vedle nich. To znamená, většinou, a je docela běžnou praxí, že v podobných věcech rozhodují soudci naprosto rozdílně. A v těch trestně právních případech je to opravdu dramatické. Někdy jsou to rozdíly ve stylu ve stejné skutkové podstatě spáchaného trestného činu. Někdo dostane podmínku a někdo si jde sednout úplně natvrdo. A někdo dostane 2 roky a někdo dostane 8 let. A to je velký problém. Je to problém obecně soudnictví především. A především si myslím, že zveřejněná databáze by především pomohla soudcům, což je i případ a zkušenost ze Slovenska, kdy na Slovensku už tuhle databázi veřejnou mají a prvními uživateli a statisticky největšími uživateli překvapivě jsou skutečně soudci samotní, kteří se konečně dozvědí, jak jejich sousedi na chodbě, jejich kolegové vlastně soudí. To je opravdu velký problém. Ty máš ze své advokátní praxe nějakou takovou zkušenost, že bys třeba byl u 2 případů, které bys očekával, že dopadnou stejně a dopadly jinak? A znám to typicky v těch civilních věcech. Já teda přiznávám, že dělám, když už jsem se nějakých účastnil soudů, tak já dělám relativně komplikované věci, které nejsou běžnou rutinní agendou. Takže ale v těch výjimečných věcech, ve kterých jsem jako se setkal s tou rutinnější agendou, tak skutečně jsem se setkal s tím, že soudce typicky to bylo, no, nechci teďka říkat tematicky, ale že to vlastně nešlo předvídat právě proto, že ty soudy, když jsme si to zjišťovali, tak rozhodovali naprosto rozdílně a nebylo možné vlastně jakkoliv to odhadnout na základě i díky tomu, že ty omezený data, které k tomu existují, nikoli ty kompletní, právě protože neexistují, tak z nich nebylo možné vyčíst vlastně ten převládající přístup. A to samozřejmě má sjednocovat Nejvyšší soud, jako ten by měl sjednocovat judikaturu, ale obecně dlouhodobě, aspoň v rámci právnické komunity, samozřejmě Nejvyšší soud je vnímaný poměrně dost špatně, jako relativně, řekněme, kde tam není neobvyklé, že jednotlivý senáty i Nejvyššího soudu také rozhodují proti sobě navzájem. Zase, jo. Tam už to není jenom o tom zveřejňování, tam je to i o tom, řekl bych, egu těch právníků samotných. Každopádně to, že přivedeme transparentnost do soudnictví, tak skutečně pomůže zlepšit argumentaci advokátům a konfrontovat soudce s tím, jakým způsobem rozhodují jejich kolegové. A za druhé, i pro běžného občana bude daleko jednodušší a dostupnější se zorientovat v tom, jestli mají nebo nemají šanci a v tom případě ho nějakým způsobem žalovat. A za třetí, skutečně je to o tom, že skutečně se soudci nakonec vzdělají v tom, jakým způsobem kolegové rozhodují a můžou se v tom lépe zorientovat. A kdo je proti tomu, aby se rozsudky soudů nižších instancí zveřejňovaly a jaké jsou ty protiargumenty? No, ten hlavní protiargument, který existuje, je ochrana osobních údajů a citlivost údajů, které jsou obsažené ve spise. A to je jako ten racionální a relativně zřejmý argument. Stejně jako
stejně jako potom vlastně to technické řešení, jakým způsobem začerňovat nebo ty údaje osobní, jakým způsobem je z těch dokumentů dostávat pryč, aby skutečně nedocházelo k zásahu do osobnostních práv zbytečných. Tam skutečně objektivně byla relevantní námitka nějakou dobu z hlediska technického řešení, ale to už dávno neplatí, protože vlastně je to docela zajímavé, že v Mostě, na okresním soudě v Mostě, existuje IT technik, který se tím začal zabývat, což je úplně absurdní, a byl schopen přijít s poměrně dobrým řešením, a jakým způsobem anonymizovat ty rozsudky. A to znamená, kde je vůle, tam je cesta, a už dávno skutečně tohle technicky mohlo být vyřešeno. A používá se tedy to řešení z Mostu ještě někde jinde? Už se podařilo ho rozšířit po republice? My jsme přesvědčili paní ministryni Benešovou, aby vlastně s tímhle člověkem začala skutečně spolupracovat. A v současné chvíli by tohle řešení mělo být přebíráno k ostatním soudům. A to je až teďka v téhle nové vlně druhé. Jinak to skutečně tak nebylo. Zatím. Jo. Byla to vlastně jako doména jednoho soudu v podstatě. Občanský zákoník už udává, že rozhodování soudů má být předvídatelné. Ministerská instrukce už ukládá povinnost zveřejňovat rozsudky. Teď dokonce ta nejnovější ze začátku prosince ještě tu povinnost rozšířila. Ale přesto to nestačí. Soudy stále rozsudky nezveřejňují, takže co se musí stát, aby začaly? Já myslím, že se toho musí stát několik asi věcí. My jsme si mysleli původně, že není potřeba novela zákona o soudech a soudcích, ale vypadá to, že to prostě potřeba bude. Ten důvod samozřejmě je ten, že ministerstvo spravedlnosti, a je to vlastně částečně správně, nemá plnou kontrolu nad soudnictvím jako takovým. Prostě soudnictví je třetí odnož státu, měla by být do velké míry nezávislá na exekutivě, a proto i implementace, která není založena zákonem, je do jisté míry může být problematická, pokud předsedové soudu jednoduše k té implementaci nejsou ochotní a svolní příliš přistupovat. Takže ten jeden důvod je zákonný, ale druhý důvod je určitě i praktický. A to je, že jednoduše státní správa se obecně potýká s problémy s implementací IT řešení. To je objektivní fakt, já myslím, že to je do jisté míry pochopitelné. A jednoduše pro ty předsedy soudů je problematické přecházet na nějaká nová IT řešení, zabývat se tím, je to pro ně navíc řešení, navíc agenda a nepovažují za nějak důležitou. Nad to nejsou zjevně, a to je poměrně pochopitelné, byť bych jim to nechtěl podsouvat, ale z těch diskuzí je to poměrně zjevné, že prostě soudcům se příliš nelíbí, když dojde na to, aby bylo jim takhle vidět přesně pod prsty. Protože přestože soudnictví a soudní, že jo, každé jednání slyšení soudu až na zákonné výjimky je veřejné, tak ta veřejnost se příliš nedostavuje, což jako soudcům relativně vyhovuje, mají klid na práci. V momentě, kdy jako najednou si můžete na několik kliků vyhodnotit každého soudce, tak je to poměrně znepokojivá informace pro každého soudce, který v tom systému pracuje, protože prostě a jednoduše na něj bude dost vidět. Tak teď na závěr skočme do té nejtvrdší reality. Vy jste jednali o tomto tématu i na schůzce s premiérem Babišem. Zítra je mimo jiné i ke zveřejňování rozsudků mimořádná schůze sněmovny. Vypadá to tedy, že ještě v tomhle volebním období bude povinnost zveřejňovat soudní rozhodnutí zakotvená v zákoně? Já věřím, že se nám to podaří. Otázka je, jestli to skutečně dopadne. Ten důvod je jednoduchý, my jsme na tom jednání s panem premiérem byli, pan premiér tomu vlastně neklade odpor, ale už třeba předseda sněmovny Radek Vondráček k tomu měl různé námitky, stejně jako k tomu má různé námitky náměstek Tejc paní ministryně Benešové. A jsou to typicky právě, ty námitky většinou nesměřují ani tak k tomu, že by se nemělo zveřejňovat, ale většinou to je takové to jako ochrana osobních údajů, tak co s tím budeme dělat. Technické řešení, máme obavy a jsou to takové jako spíš, mně přijde jako trošku zástupné argumenty, které prostě, a je to trochu pochopitelné, prostě protože když se to rozjede, tak to znamená zase spoustu práce a obrovský přerod soudnictví, protože tohle by byla
opravdu v podstatě revoluce soudnictví, takže lidé mají obavy ze změn a uvidíme, jestli budou ochotni tedy hnutí ANO tuhle změnu nakonec přece jenom podpořit. Říká Pavel Franc, advokát a ředitel Franka Bolda. Pavel, díky, naslyšenou. Já děkuji za váš čas a díky, Martine, všem přeji krásné svátky. A mým druhým hostem je Jakub Drápal z Ústavu státu a práva Akademie věd. Dobré ráno i vám. Dobré ráno. Ombudsman Stanislav Křeček uvádí ve svém prohlášení, ve kterém podporuje zveřejňování soudních rozhodnutí, že požadavek, aby soudy zacházely s každým stejně, je mimořádně důležitý a patří k základním charakteristikám moderní demokracie. A vy jste si o tom udělal už velký přehled ve své dosavadní práci. Zachází tedy české soudy s každým stejně z vašeho pohledu? Já bych začal s tím, že nemůžeme očekávat, že soudy budou zacházet s každým stejně. Já bych začal, myslím, že místo toho by soudy měly zacházet s podobnými případy přibližně podobně. Ono to bylo v uvozovkách v tom prohlášení pana Křečka. Takže nemůžeme dosáhnout té absolutní rovnosti, ale v mnohých oblastech, zejména tam, kde soudcům dáváme širokou volnost, diskreci, aby třeba v oblasti ukládání trestů, tak tam víme, že ty rozdíly jsou velké. Jak tedy ta data, pokud se podaří je dostat k veřejnosti, využijí třeba akademici? Tak, možná někteří z posluchačů už měli možnost podívat se na web jaktrestáme.cz, kde uvádíme informace o tom, jaké tresty jsou ukládané právě ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti. Já jsem se třeba na jaktrestáme.cz dozvěděl, že za šíření nakažlivé lidské nemoci za léta 2016 až 2019 bylo odsouzeno z 12 lidí, všichni podmíněně, a z toho 5 žen a 7 mužů. Přesně tak. Jedná se teda pouze o ty nejzávažnější trestné činy. Je to ta aplikace pro zjištění, jak trestáme, takže ono možná ten počet lidí, kteří byli odsouzeni za tento trestný čin, je možná o něco vyšší. Nicméně, kdybych byly zveřejňované rozsudky, tak bychom z nich byli schopni zjistit informace, které nejsou dnes sledované. Typicky si představme míru alkoholu v krvi, kde řidič řídil, a najednou bychom mohli výrazně zpřesnit ty určité výpočty pro to, jaké tresty jsou ukládané právě na základě těchto informací. Nebo třeba nemáme u majetkových trestných činů, nemáme informace o tom, jaká škoda byla způsobená. Ale to je podstatné, zda byla způsobená škoda 5500 nebo 49 000. Oba tyto případy se dnes nacházejí ve stejném odstavci, ale pokud bychom měli tyto další informace, tak bychom tu naši aplikaci mohli výrazněji zpřesnit. Tak to by bylo jedno z těch využití. Ovšem nejenom zpřesnit aplikace, ale možná by se to promítlo zpětně potom i do těch zákonů, ne? Je nějaká třeba zpětná vazba, zjišťují se nějak ta data, i když ne automatizovaně třeba, tak nějak prakticky o tom, jak vlastně dopadají jednotlivé paragrafy do praxe? To je ta druhá možnost, ke které by bylo možné využít tyto data, a to pro zjištění vůbec, jaká jednání trestáme, jaká jednání stíháme, a že bychom si mohli rozmyslet, jakým způsobem, jestli to vůbec takto chceme dělat. Když dneska chcete dělat výzkum, tak vůbec získat reprezentativní vzorek rozsudků je relativně náročné. Musíte mít přístup k databázi, ze které získáte spisové značky, následně ty spisové značky, následně rozhodnutí s danými spisovými značky musíte získávat od soudu a tak dále. A to mnoho výzkumníků odrazuje od toho, aby detailněji studovali, za co třeba reálně lidi trestáme. Nicméně pokud by takto jednoduše byly rozsudky dostupné online, tak můžeme očekávat, že desítky studentů každý rok třeba budou psát diplomové práce na jednotlivé trestné činy a na to, co se reálně stíhá, jakým způsobem se to trestá, a to právě může vyvolat tu veřejnou diskuzi, minimálně to může vyvolat alespoň tu odbornou diskuzi.
A k čemu by potom tahle odborná nebo posléze veřejná diskuze mohla dojít? Mně jde o to, jaké jsou potom ty praktické dopady na lidské životy. Jo, třeba teďka realizujeme jeden z projektů ve spolupráci s Nejvyšším státním zastupitelstvím, kde zkoumáme, jaké krádeže v České republice trestáme a stíháme. A jedním z těch cílů je třeba poznat, jak často se stíhají jednání, kdy si pachatel ukradl potraviny pro svoji potřebu. Bylo by třeba právě možnost pak dojít k závěru, že toto by nemělo být trestané, nebo pokud by bylo, tak je otázkou, zda třeba je vhodné, pokud se jedná o opakovanou krádež, aby tam nebyla žádná dolní hranice z hlediska škody a zda by tam mělo být 6 měsíců jako dolní hranice trestní sazby. Protože pak můžeme zamyslet třeba z hlediska přiměřenosti trestného činu vůči společenské nebezpečnosti, ale i závažnosti toho trestného, toho trestu, který ukládáme pachateli, zda za, a teďka si můžeme tam dosadit ten známý příklad, zda za několik housek je vůbec někdy přiměřené, aby byl přiměřený trest 6 měsíců nepodmíněně. Tam by v podstatě možná byla patřičnější nějaká nikoliv represe, ale spíš pomoc. Třeba. Jistě, ona i ta represe tam může být na místě, ale možná by měla být když tak už na místě, pokud by se jednalo o výrazně méně závažný trest. Takže právě třeba o trest v řádu několika týdnů a rozhodně ne v několika měsíců. A teďka potřebujeme zjistit, jak časté tyto případy jsou, abychom zjistili, zda se jedná o exces, nebo zda se jedná o normu. Vy jste už sestavili tedy jak trestáme.cz nad daty, je to v tiráži, tedy víme, že to jsou data od Ministerstva spravedlnosti. Kde jste je vzali, když se nezveřejňují ty rozsudky? Ministerstvo spravedlnosti sbírá od roku 1995 statistické listy soudní a státního zastupitelství, kdy právě ty statistické listy trestní obsahují relativně hodně informací právě o pachateli, o trestném činu, o trestním řízení a z těch vycházíme. Takže z tohohle hlediska si můžeme spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti velmi pochvalovat. A už jste třeba došli k nějakému, k tomu konkrétnímu výsledku, k nějaké třeba případové studii, co se dá s takovými daty dělat, myslím teď kromě aplikace, protože aplikace vlastně ta data jenom zpřístupňuje, ale nedochází k jaksi k té zpětné realizaci v nějakém tom třeba systému zákonem. Určitě těch výsledků je relativně hodně. Zmíním třeba to, že jsme analyzovali rozdíly mezi soudy při ukládání trestů, že jsme analyzovali vliv užití trestního příkazu na uložení nepodmíněného trestu odnětí svobody, tedy určité zvolení lehčí procesní cesty na úkor uložení mírnějšího trestu. Dívali jsme se třeba na vliv zkušenosti jednotlivých soudců, na to, jakým způsobem, když se vyvíjejí ve své profesní kariéře, zda se snižují či zvyšují rozdíly mezi nimi. Takže těch projektů, jaký je ten výsledek? Starší soudci ukládají větší tresty? Nebo starší soudci, ten podstatný výsledek je, že starší soudci, že ty rozdíly se snižují u starších soudců. Pak starší soudci také ukládají více nepodmíněných trestů odnětí svobody. Ale to nutně neznamená, dle mého názoru, že jsou přísnější, protože v České republice posíláme do vězení velmi málo lidí. Ale máme přeplněné věznice, protože je tam posíláme na velmi dlouhou dobu. Takže skutečnost, že ukládají více nepodmíněných trestů, nutně nemusí být známka toho, že jsou příliš, že se stávají přísnějšími, ale že se jsou vědomí právě toho, že možná ukládáme ty nepodmíněné tresty příliš málo často. A není to tak, že zkušenější soudci dostávají náročnější případy? Může to tak být, ale i proto v mnohem kontrolujeme. Takže tam samozřejmě kontrolujeme pro typ spáchané trestné činnosti, pro trestní minulost pachatele, pro to, jakým způsobem bylo trestní řízení zahájeno a tak dále. Jste mluvil o tom, že by se
se dalo evidovat promile, místo, kde ten řidič boural a tak dále. Není tam také někde ve vzduchu riziko ztráty ochrany osobních údajů, respektive ztráty soukromí? Rozhodně tam ve vzduchu je a proto záleží na tom, aby to bylo dostatečně promyšlené, aby jednotlivé složky státu třeba nezveřejňovaly údaje, které by se pak daly propojit, a proto jsem třeba rád, že ministerstvo spravedlnosti přestalo zveřejňovat jména účastníků, které si mnohé subjekty stahovaly, některé i činili, i je zveřejňovaly, takže si zpětně můžete dohledat jména účastníků v řízení několik let dozadu. A pokud by toto třeba bylo zveřejňované a zároveň by byly zveřejňované rozsudky, tak je to samozřejmě mimo. To je nemožné. Nicméně, jakmile se toto zamezí, jakmile existuje strategie, co zveřejňovat, jakým způsobem, tak si myslím, že ten problém tak velký není. Závěrečná otázka pro vás. Předpokládám, že se těšíte na to, až budou-li tedy zveřejňovány rozsudky všech soudů. Co budete analyzovat jako první, nebo k jakému závěru budete chtít dojít jako první s tím větším balíkem dat? Já si dovolím dvě věci. Ne, první. Jedna se týká toho, že se budu snažit, aby studenti právě ve svých závěrečných pracech je začali využívat více. A druhá věc, druhá je, že si právě podívám zejména na škodu a jakým způsobem, jakmile tento parametr dostaneme do našich modelů, jakým způsobem je zpřesní. Jakub Drápal z Ústavu státu a práva Akademie věd. Díky moc za to, že jste byl hostem v Dobré zprávě, a naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.